Sport, fenomén, fitko, dřina, boj, bolest, soupeř, úcta, euforie, zklamání, touha, závis, láska, nenávist, prohra, víra. Tak vítáme vás u dalšího pořadu Žijeme a bavíme se sportem. A dneska tady máme zatím našeho nejmladšího hosta, Martínka. Ahoj, Martínku. Ahoj. Ahoj. Ty máš na sobě takový krásný rukavice. Řekni nám, co děláš za sport. Dělám Thai box. Prostě dělám Thai box. Prostě děláš Thai box. A baví tě to? Jo. A ty jsi dneska vyhrál nějakou medaili. No, A co to ještě bylo? ne, za chvíli budu vyhlašovat, ale skončím třetí. Skončíš třetí, to už víš, že skončíš třetí, no tak to je výborný, tak to gratulujeme. A řekni mi, jak dlouho děláš Thai box? Tak 2,5 roku. 2,5 roku? A kolik ti bylo, když jsi začal dělat Thai box? 8. 8 let? Takže teď ti je 10. Ne, 9. 9. Tak to jo, takže jsi začal o něco dřív. A kdo tě k tomu přived? Nebo sám jsi to vybral, tenhle sport? My jsme měli mama měla kamaráda a on začal trénovat tady ve Slaném. On začal trénovat ve Slaném, Thai box, no. A on se nás zeptal, jestli bychom nechtěli přijít se podívat. No, tak já jsem odkýval, že jo. Tak jsme se šli podívat a začalo mě to prostě bavit. Tak jsem začal chodit. Aktivně jsi se začal tomu věnovat. A asi i do budoucna se tomu chceš věnovat, že jo? Až budeš velký, tak by si rád vyhrával dál ty medaile. A zeptám se, kdo je tvůj trenér? Mario Jarkas. Mario Jarkas ze Slaného. Dobře. A můžu tě poprosit, jestli by si mě naučil nějaký chvaty? Jo? Tak co mám dělat? I do it for the fame, I do it for the loss, I do it for the pain. Now every day is a struggle, every day I'm hustling, I can't be weak. Gotta put the muscle in, I put my back in it, I stay attacking it. I gotta flee the hood before they pull me back in it. I lift myself up, I make myself stronger. The pain lasts long, I gotta last longer. Make it to the finish line, that's my goal. High def, baby, I stay in control. Let's get it, man, I do it for the love. I ain't in it for the drugs, but I'm in it for the buzz. I really wanna be the king, but let me just tell you one thing. Dneska jsme na mistrovství České republiky v kickboxu a zastihli jsme tady organizátora Petra. Ahoj, Petře. Ahoj. Řekni nám, na jaké jsme akci, co tady všechno můžeme vidět a o co se jedná. Tak jste na dvoudenním mistrovství České republiky v kickboxu a MMA. Mezi disciplíny kickboxu patří jak polokontaktní, tak plnokontaktní disciplíny. Jak vidíte, je to tady velká zábava, je tady spousta lidí. Takže dneska se zabýváme hlavně polokontakty a plnokontaktními disciplínami low kick a full kontakt. A zítra máme Českou republiku v disciplínách K1 a MMA, to jsou takové královské disciplíny. A večer je závěrečný gala večer finálových zápasů a 3 profesionálních zápasů pod hlavičkou XFN. Dobře, a zeptám se, ty přímo sám děláš aktivně kickbox, nebo jaký sport děláš aktivně? Já jsem zápasník na sklonku své kariéry. Myslím, že už moje kariéra se chýlí ke konci, ale zápasil jsem, mám asi 120 zápasů. A jaké máš úspěchy třeba za sebou, když jsi zmínil, že máš 120 zápasů, tak určitě nějaká medaile tam bude? Nejvíc hrdý jsem asi na to, že jsem už dlouhé roky reprezentant České republiky v K1. To je asi v podstatě ten můj úplně největší úspěch. Jako reprezentant jsem získal stříbrnou medaili na mistrovství Evropy v Bilbao v roce 2014. Tak to je výborný. A soukromně ve volném čase nějaký sport, jenom tak rekreačně, kde vypneš, kde se odreaguješ? Já moc nevypínám, snažím se věnovat práci sportu, protože kickbox nebo K1 se nedá příliš dělat jako profesionální sport, takže většina zápasníků pracuje a zároveň do toho sportuje, takže toho času na další koníčky je opravdu málo. Jenom se zeptám, za námi je tady reklama na další akci, která se chystá. Co je to za akci, kdy se bude konat, to tady sice vidíme, ale řekni nám k tomu něco, ať můžeme když tak pozvat. Jedná se vlastně pravděpodobně o největší turnaj v Evropě. My jsme Evropský pohár pořádali už minulý rok. Tenhle ten turnaj je výjimečný tím, že, jak tady můžou diváci vidět, máme poměrně velké prize money v amatérském kickboxu. Je to naprosto výjimečná událost, protože se jedná o zápasy bez odměny, nejsou to profesionální zápasy a my očekáváme, že na tuhletu událost přijede celá Evropa.
Je to třídenní akce, očekáváme, že vítěz toho evropského poháru bude opravdu špičkový amatérský bojovník z celé Evropy. Mají sem přijet reprezentace ze Srbska, z Ruska, z Německa, z Rakouska. Bude to nejlepší, co můžete v Evropě v amatérském ringu K1 vidět. Tak my se určitě přijedeme i na tuhle akci podívat, určitě rádi něco natočíme a na závěr rozhovoru mi řekni, co pro tebe znamená sport, když se řekne sport. První, co ti probleskne? Všechno. Všechno? Tak to je krásný. Tak děkujeme moc, hezký den, ať se to vydaří. Díky. A naším dalším hostem je Jirka. Ahoj Jirko. Ahoj. Můžu se zeptat, co ty děláš aktivně za sport? Kde jsme tě zastihli? Já aktivně dělám bojové sporty, většinou box a kickboxing a teď nás na ně zastihli na mistrovství České republiky v Praze. A jaká je tady tvoje role dneska? Závodíš? Dneska je tady moje role čistě jenom trenéra, moje kariéra už skončila asi před 3 lety a teď se věnuju svým svěřencům a svému klubu. Dobře, a tvoje kariéra, jaké máš teda za sebou úspěchy? Tak já za těch svých 13 let závodění můžu říct, že jsem měl bohatou kariéru, stihnul jsem nějak kolem 300 zápasů. Z těch 300 zápasů byl jsem 5krát mistrem České republiky v řadě, 2krát jsem vyhrál souboj titánů, 2krát jsem vyhrál mezinárodního mistra České republiky, byl jsem mistr Evropy, dvojnásobný mistr světa a jednou se mi povedlo být i profesionální mistr světa. Tak to teda zpětně gratuluju. Děkuju. Jenom mám dotaz, já sleduju i tyhle ty sporty a chci se zeptat, mě vždycky zajímá, co se odehrává v hlavě těsně před tím zápasem. Máte čas přemýšlet, nebo jsi úplně vypnutý, jako vůbec na nic kolem nevnímáš? Já jsem říkala, že bych byla strašně nervózní, tak co se odehrává takhle zpětně, když nad tím přemýšlíš? Já si myslím, že každý závodník to má jinak. Jo? Někdo je nervózní, někdo je trémista a jde takový showman. Jo? Jinak se člověk chová na amatérských závodech a jinak se chová jakoby v tom profi, na té gala večerech, kde jsou lidi, publikum, a je to taky otevřenější. Já můžu říct, že jakoby ta nervozita vždycky opadla, když jsem vlezl do toho ringu, já jsem se na ten zápas těšil a spíš jsem měl taky výčitky, jestli jsem pro ten daný zápas a pro ten daný turnaj třeba udělal maximum, co je možné, jako co se týče fyzické přípravy, a jestli jsem to nikde neošidil. Tak to je výborný. A jenom ještě se zeptám, co pro tebe znamená, když se řekne slovo sport? To slovo pro mě znamená to, že člověk něco dělá, nezahálí, pohybuje se prostě, vyčistí si hlavu, že už jenom tady ten sport náš, když člověk tam přijde, tak prostě jde domů úplně s čistou hlavou, veškerý ty nešvary a takové ty věci, které ho štvou, tak prostě tam vybije. Tak to jo, tak moc krát děkuju a já doufám, že se třeba ještě na nějaké akci potkáme a budeme si moc popovídat. Já taky děkuju vám. Hezký den. Díky.